Česká televize uvádí britsko-kanadský seriál. V hlavních rolích v českém znění Zdeněk Hruška, Anna Brousková, Stanislav Lehký a Ivo Tajmr. Případy detektiva Murdocha. Rozum a vůně. A kdože se to bere? Patrick Branch a Angela Hallová. On je z vyšších vrstev a ona stojí malířku. Je z toho skandál. Jak to? No, lepší společnost na její profesi pohlíží se značným opovržením. A když je člověk právník? To je skandální. Pro takové lidi je jedinou výsadou velké bohatství. Kde všichni jsou? Já jsem ti říkala, že tito lidé nechodí nikdy včas. Nepřijít včas je teď v módě. A co je na zpoždění módního? Čím později přijdeš, tím víc lidí tě vidí přicházet. Vidí, že jdeš pozdě? A tím víc jich myslí, že jsi naprostý... George a Effie. Moji drazí. No, nedivím se, že vás tu vidím, pane Newsme. Georgie, no tak. Jsme přátelé, říkej mi Ruperte. Kde je Lucinda? Lucinda bohužel nemá Angelu Hallovou příliš oblibě. Odmítla přijít. Tomu rozumím. Ty taky nemusíš. Proč tu jsme? Mám ráda drby. Na mou duši, Effie, nepřestáváš mě překvapovat. Přichází ženich. Pan Patrick Branch. Drahý příteli, gratuluji k tomuto úžasnému dni. Ruperte, Effie, jsem rád, že jste přišli. A jak se daří importu? No, právě jsem si koupil letadlo, čímž ti vlastně odpovídám. Jak úžasné. Omluvte mě. Nejdřív Fenchovi a teď i Patrick. Aha. Pořád Lucindě říkám, že potřebujeme aeroplán, ale poslechne mě. Ani za boha, Georgie. Ani za boha. Dobrý den, dámy. Dobré tady máme. Vypadám dobře? Jsi naprosto dokonalá. Děkuji, máti. Meredith, přines závoj. Angelo, pojď. Musíš být ochromena štěstím. Angelo, jsi v pořádku? Panečku. Angelo? Angelo? Já celá hořím. Co se děje? Co je, Angelo? To ne! Angelo! Co to bylo? Newsme, uhněte! Uhněte, chlape! Uhněte! Toronská policie! S dovolením! A můj bože. Pomozte jí. Pomozte mé dceři. Je mi líto, už je pozdě. Je mrtvá. Odkud jste nevěstu znal, Georgie? Byla přítelkyně Effie. Tedy ne vyloženě, spíš jen... Křišťál od bakaratu. Uchvatné. Položte to, pane Newsme. A bourbonská růže a navíc v zimě? A necítím tu i růži mnoho květou? Budu vás muset požádat, abyste odešel. Tohle je místo činu. Georgie, ty ho necháš, aby se mnou takhle mluvil? Žádné známky vnějších poranění. Bylo mi řečeno, že měla potíže s rovnováhou. Byla v delíriu a těsně před smrtí upadla do jakéhosi transu. To jsou velmi nezvyklé příznaky. Po pitvě budu vědět víc. Zřízenci z Márnice už jedou. Děkuji vám. Co to máte, pane? Nemám poněti. Upravili jsme jí vlasy, nanesli pudr.
Dokonce trvala na tom, aby měla na rtech trochu barvy, což se podle mne ke svatbě nehodí. Ale chtěla jsem, aby vypadala krásně a spořádaně. A co bylo pak? Dostala záchvat smíchu. Měla přeludy. Začala se motat. Ztrácela při chůzi pokojem rovnováhu. Zdálo se jí, že celá hoří. A hned na to zemřela. Promiňte, pane? Omluvte mě na chvíli. Už jsem jdou. Družičky. Ony jsou řadové, já ta hlavní, Rosalind Plamová. Byli jste všechny u toho, když nevěsta skonala? Ano, byli jsme tam. A ženich tam byl také? Ten nesmí před svatbou nevěstu vidět. Nemyslíte si, že s tím měl něco dočinění? To je absurdní. Zbožňoval ji a ona jeho. Vášnivá romance. My jsme čekali dole a... Musí být zničený. Ano, je s podivem, že ho dokázala zkrotit. Anžela však nebyla jen tak někdo. Št. Proč to říkáte, slečno? Webová, Eunice Webová. Patrick Branch mohl mít jakoukoliv ženu. Nikdo proto nečekal, že se nechá vpravit do Chomoutu. Mlč, už žádné klevety. Děkuji vám, dámy. Pane Branchi... Detektiv Murdoch, konstábl Crabtree, toronská policie. Upřímnou soustrast. Děkuji. Byl jste se slečnou Hallovou, když zemřela? Ne, neviděl jsem ji od včerejška. Nechtěla, abych ji v den svatby viděl. A teď mě omluvte, musím do své kanceláře. Pane, mám dojem, že mu moc nevadí, že jeho snoubenka zemřela. Georgi, mně se dokonce zdá, že kromě její matky na nevěstě nezáleželo vůbec nikomu. William mi říkal o těch neobvyklých příznacích. Ano, závratě, ospalost, smích, nesrozumitelná mluva a poté smrt. A to vše v průběhu 5 minut. Přiznám, že zatím netuším, co to způsobilo. Že by otrava námilem? I mě to napadlo, ale na končetinách nejsou žádné barevné změny. Ale s největší pravděpodobností o nějaký jed šlo. Souhlasím. No, sotva jste se pustila do práce a mou pomoc nepotřebujete. A proč byste mi nepomohla? Nejde ani tak o pomoc, jako spíš o společnost. Je to už dlouho, co jsem strávila chvilky s mrtvým tělem. Jestli vám to nevadí? Vůbec ne. Pokud byla otrávena, budeme muset zjistit, co naposledy jedla nebo pila. Promluvím se svatebčany. A dejte mi pak vědět, co odhalí pitva, dámy. Dobrá, čím začneme? Co je to? Parfém. To nebylo nutné. To není pro vás, ale pro Margaret. A nejlepší je, že byl zdarma. Našel jsem ho v dárkovém koši, vypadá jako z nějakého přepichového obchodního domu. Ano, působí velmi draze. Nechám ho zabalit do krásného papíru a udělám manželce radost. Pane, vy chcete oklamat, aby si myslela, že jste jí koupil drahý dárek? Dárek je dárek, Crabtree. Nezáleží na tom, odkud je. Tak proč mi ho ukazujete? Protože ho zabalíte vy. Pořád se vychloubáte, jak vám jde balení vánočních prezentů. To jsou dárky, pane. Dárky, ha, ale to hlavní nesmí chybět. Ozdobná stuha. Jak jinak? Měla vaše dcera nějakou nemoc či zdravotní potíže? Ne, Angie byla požehnána dokonalým zdravím. No a co ráno jedla a pila? Snídala vejce, toasty a čaj. A kdo je připravoval? Ona a já společně. Snídala jste tedy totéž? Stejná pánev, stejná konvice. Nic jiného? Ne. Po snídani jsme se chystali na ten její velký den. A snědla slečna Hallová něco po příchodu do kostela? Dali jsme si čaj s mlékem, všechny kromě Audrey, která se spozdila. A něco jiného? Meredith cinkala lžičkou tak hlasitě, jako by soutěžila s kostelními zvony. Její přítomnost je tak únavná. Na neštěstí se s Angelou přátelí už od dětství. Ne, myslel jsem, zda slečna Hallová ještě jedla či pila.
Měli jsme borůvkové koláčky. Každá jsme si vzala jeden. Pamatuji si to, protože Rosalind mě pak přiměla pozbírat špinavé nádobí. Všechny jste si tedy dali čaj s mlékem a jeden borůvkový koláček. Kromě slečny Spinrové, která dorazila později. Ano, přesně. A kdo ty borůvkové koláčky přinesl? Myslím, že Eunice Webová. A co se dělo po čaji a koláčcích? Pak tam dorazila Audrey. Tváří se jako dáma, ale její nedochvilnost o jejím charakteru mnohé vypovídá. Slečno Webová, držme se jen slečny Hallové. Už se k ní dostávám. Audrey přinesla láhev šampaňského, každá jsme si nalila skleničku. A slečna Hallová si dala též? Ano, Angela zbožňuje bublinky, proto jsem ho přinesla. Jsem ráda, že jsem to vůbec stihla. Má služebná mi ráno špatně vyžehlila šaty, takže jsem ji musela náležitě pokárat, než jsem odešla z domu. A co bylo po šampaňském? Krátce na to si Angela oblékla šaty. A následně začala bláznit. Zbytek už znáte. Gratuluji. Je to báječné. Margaret, tady seš. Mám pro tebe dárek. A opravdu? Rozbal ho. Paní Breckenridová je naprosto dokonale zabalený. No, ani nevím, ale vypadá pěkně. Pane, máte na ruce vyrážku? Vy taky. Tomasi, taková nádhera. Georgi, pane, co je to? Nápadně to připomíná vyrážku, které jsme si všimli v márnici na rukou slečny Hartové. Nedotkli jste se něčeho neobvyklého? Parfému. Oba jsme se dotkli té lahvičky. Myslím, že je to křišťál. Kde jste ten parfém koupil? Našel jsem ho v dárkovém koši. Co na tom záleží? V jakém dárkovém koši? V tom, který leží před kostelem. Kde zemřela Angela Hallová. Pokud jste s tím parfémem oba manipulovali a slečna Hartová s tělem obětí, je možné, že jde o parfém nevěsty. Kam tím míříte? To ještě přesně nevím, pane, ale pokud je v té lahvičce nějaký jed, vysvětlovalo by to tu vyrážku. Margaret, zahoď to! Proč pro boha? Co se děje? Paní Breckenridová, položte to. Jemně. Ten parfém možná zabil Angelu Hallovou. A co s ním teď? Musíme zjistit, jestli ten parfém skutečně patřil Angele Hallové. A současně doufat, že po Torontu nekoluje žádná várka otrávené vůně. Jak mohla zemřít, když se mě s inspektorem objevila jen vyrážka? K smrti mohlo vést vdechnutí aerosolových částic. U vás šlo jen o kontakt s kůží, o nepatrné množství látky uvíznuvší na vnější straně lahvičky. Takže jed může mít dva různé účinky podle toho, jak s ním přijdete do styku. Přesně tak. Může nám to pomoci určit, o jaký jed se jedná. Jak je možné, že lahvička parfému, který si mi koupil, obsahuje jed? To netuším. No, mám teď sto chutí zavolat do Holt Renfrew. Krucinál. U Holta jsem ho nekoupil. Našel jsem ho v dárkovém koši. Ty jsi mi opatřil parfém z druhé ruky? Na tom není nic špatného. Vždyť je otrávený. Našel jsem něco, co by ti mohlo udělat radost a dal ti to darem. Je to ode mě ošklivé? Myslím, že ne. Ale teď mi dlužíš nový parfém a ne otrávený. V plicích jsme našli tekutinu a krvácení průdušnice. Nahromadění tekutiny a krve tak vedlo k udušení a smrti. Jak jsem předpokládal, jed byl vdechnut, nikoli pozřen. Správně, v žaludku jsme nic nenašli. Takže pokud by byl jed obsažen v parfému... To by bohatě stačilo. A má oběť na kůži podobnou vyrážku, jakou máte vy? Ne. Vyrážka se může objevit až za několik hodin. Pravděpodobně zemřela dřív. Takže slečně Hartové se vyrážka objevila poté, co se dotkla těla pokrytého částečkami aerosolu. Myslím, že jsme tu lahvičku parfému našli a od vás dvou bych potřeboval určit, co obsahuje. Dámy, zvládnete s tím manipulovat? Myslím, že ano. Nicméně raději se držte stranou. Můžem?
Držím. V pořádku. Mám to. Angie si ten parfém nechala vytvořit speciálně na svatbu. Vyzvedli jsme ho těsně předtím, než jsme šli do kostela. A je ten parfém teď někde tady? Našla jsem krabičku, kde byl. Oh, ale parfém samotný tu už není. Paní Holová, je možné, že se jedná o tuhle lahvičku parfému? Je fialová. Ano, to je ona. Paní Holová, tato lahvička byla nalezena v dárkovém koši kousek odtud. Netušíte, jak se tam mohla dostat? A to netuším ani v nejmenším. A vy jste dceru viděla, jak si parfém nanáší? Ano, hned jak jsme sem přišli, ještě než dorazili družičky. A použila ten parfém někdy dřív? Ne, krabička byla zapečetěná. Na vlastní oči jsem viděla, jak ji otevřela. Výborně. A kde jste ten parfém zakoupili? U pana Trivela. V nejlepší parfumerii v Torontu. Ano. Tento parfém jsem vytvořil přímo pro ni. L'Air d'Iris, neboli hodina kosatce. Pane Trivele, jaký byl váš vztah ke slečně Holové? Znal jsem její jméno z novin, ale osobně jsem ji potkal prvně. Byl jsem poctěn, že mě požádala, abych pro ni vytvořil vůni. A jaké přísady jste při tvorbě vůně použil? Detektive, nos se o své recepty nikdy nedělí. Nos? Neboli odborník na jedinečné čichové prožitky, jako jsem já. Pane Trivele, nelze vyloučit, že dotyčný parfém byl použit ke spáchání vraždy. Dobré nebe. To je nemožné. Pánové, přistupte prosím k mým varhanám. K čemu? Na varhanách experimentuji s vonnými tóny. Stejně jako se hudební tóny vrství do akordů, i ve vůních existují vrchní tóny, srdcové a základní. Symfonie vůní, ty bláho. A jaké tóny jste použil v dotyčném parfému? Začal jsem tóny cedrového dřeva a haitského vetiveru. Střední tóny tvořily oleje z růže, jasmínu a ilang-ilang. Poté nejjemnější květinové tóny. Olej z pivoňky, olej z kosatce a vše zředěné v jojobovém oleji a destilovaném alkoholu. Dobrá. A má ještě někdo další přístup k těmto tónům? Ne. No, před časem s varhany někdo manipuloval. Pan Lorán, můj bývalý učedník, sabotoval mou práci, když opustil mé služby. Proč by to dělal? Byl plný posměchu. Chtěl totiž zkoumat i syntetické přísady. Já jsem s tím nesouhlasil. Mé vůně jsou stoprocentně přírodní. Proto jsem ho vyhodil. Je tedy možné, že se sem vloupal a parfém otrávil? Parfémy na míru jsou zamčené v této skřínce, aby nebyly v obchodě na očích. Klíček od skřínky visí za těmito hodinami. Což může vědět jen někdo, kdo tu pracoval. On je jediný, kdo mohl něco takového udělat. A vím, kde ho můžete najít. Ha, Trivel je odporný lhář a pšivý mizera. Řekl nám, že jste nesouhlasil s tím, jak řídí svůj podnik. Nesabotoval jste ho tedy? Nesouhlas ještě není zločin. Pane Loráne, toto je vyšetřování vraždy. Jako jeho učedník jste byl s dotyčnými prostory plně seznámen a mohl jste se tam vplížit a dát do jedné z lahviček jed. Měl byste mluvit pravdu. Dobrá, jak chcete. Přimíchal jsem do vůní pana Trivela rybí tuk. A také jed do zakázkové vůně určené pro slečnu Angelu Hallovou. Nesmysl, jed bych nepoužil, proč bych to dělal? Abyste potopil pana Trivela. Skandál by jeho obchod zničil. A kdy se to údajně stalo? Mezi pátečním večerem a dnešním ránem. Pak je to snadné. Až do dneška jsem byl v Hamiltonu u své sestry. Dobrá. Pane?
Pokud mluví pravdu, tak nám paní Holová lhala. Řekla, že kromě dcery se parfému po vyzvednutí nikdo nedotkl. Georgie. Pane, dýchejte ústy. Musíte pro mě něco udělat. A teď to nejzajímavější. Problémem může být izolování samotného jedu. Několik složek parfému může totiž proces narušit. Doktorko Ogdenová, slečno Hartová, bože! Georgie, co tu děláte? To jsem já, George. Mám tu odebrat. Omlouvám se, že ruším, ale mám se podívat po otiscích prstů. A já... nevěděl, že tu máte tohle. Detektive? Pane? Na lahvičce jsem našel 4 různé otisky. 3 z nich jsem identifikoval. Patří oběti, inspektorovi a mně. A nevěstině matce? Ne, pane. Nevím, kdo to je, ale její matka to není. Všechny družičky se po nevěstině smrti vyjadřovaly k zesnulé poměrně nehezky, ale parfém byl nanesen ještě předtím, než dorazili. Ledaže by jedna z družiček otrávila lahvičku až později a nevěsta, tentokrát neviděna matkou, ho na sebe stříkla znova. Přiveďte svatebčany, George. Nechápu, proč je tohle nutné. Pokud Angelu někdo zabil, tak to byla Meredith. Proč myslíte? Není jednou z nás. Je chudá. A to z ní dělá vraha? To nevím, to neříkám. Angela se na ní měla dávno vykašlat. Páchne gumou. Co prosím? Ona pracuje. Dělá v továrně na gumové věci. Jestli to byla některá z nás, musela to být ona. Dobrá. Angela byla moje přítelkyně. Což musí uznat i Audrey. Chudoba není pravděpodobným motivem vraždy. Můžu-li něco říct? Myslím, že to byla Eunice. Vždycky pokukovala po Angelových chrobách. Nejspíš je chtěla pro sebe. Že by zabíjela kvůli šatům? Není dost bohatá, aby si koupila vlastní? Konstáble, mluvíme o exkluzivních, ručně šitých šatech, které se prodávají v omezeném množství. Angela byla miláčkem všech krejčích. A Eunice záviděla všem. Ty její zastaralé šaty jsou tak nudné. Pokud šlo o vraždu, pak ji spáchala Rosalind. Družička? Správně. Ačkoliv to Rosalind skrývá, štvalo ji, že Angelu přijali do čajového klubu. Angela byla modelkou malířů. Proto ji tolik nenáviděla? Nedává to najevo. I když byly přítelkyně, tvrdila, že klub by měl přijímat cudné mladé dámy. Mně bylo jedno, jestli je Angela členkou nebo ne. Dobrá slečno, sundejte si rukavice. To je nehoráznost. Chci jít domů. Odmítáte otisky prstů? Možná ano. No a co? Jde tu o vraždu. A vrah na lahvičce zanechal otisky prstů. Ještě jednou vás žádám, rukavice. Vyrážka. Jste to vy? Slečno Plamová. Vaše otisky prstů se shodují s těmi, které se našly na lahvičce. A navíc máte i vyrážku, což jednoznačně prokazuje, že jste s parfémem přišla do kontaktu. Dobrá, tak jsem ten parfém vzala. Aby zmizela vražedná zbraň, kterou jste zabila Angelu Hallovou. Vražedná zbraň? Netušila jsem, že to byla ona. Chtěla jsem ten parfém vyhodit, protože mě Angela urazila. Urazila vás? Jak? Před měsícem jsem jí dala jinou vůni jako dárek k zásnubám. Očekávala jsem, že ji ve svatební den použije. Ale ona měla tu drzost a použila jinou. To vás urazilo? Ovšem. Tak jsem jí parfém vzala, abych ho vyhodila. Lahvičku jsem strčila do kabelky před tím, než spadla na zem. Pak už nebylo možné ho vrátit, tak jsem ho hodila do toho koše u kostela. Očekáváte, že vám uvěřím, že jste odnesla vražednou zbraň z místa činu jenom čirou náhodou? Říkám vám pravdu.
Neměla jsem tušení, že byl v parfému jed. Izolovat jed není snadný úkol. A co zkusit destilaci solí? Rozpuštěním soli se sníží těkavost vody, což usnadní separaci. A při oddělení olejů můžeme použít extrakci rozpouštědlem. Hexanem. Ano. Olej a hexan se usadí a bude možné je odstranit. A následně lze hexan při nízké teplotě odpařit. Skvělý plán, slečno. Je to pravda? Zatkli jste Rosalind Plamovou? Ano, už sedí v cele. Ale skutečně to udělala ona? No, přiznala se, že vzala vražednou zbraň a zahodila ji. Opravdu? Ta zmije, nevěřila bych tomu. Ale proč by Angelu zabíjela? Tvrdí, že to neudělala. Prý jí ten parfém vzala ze vzteku, protože pohrdla parfémem, který jí předtím dala ona jako svatební dar. To je typická Rosalind. Opravdu? Děkuji. Ano, ovšem. Ty ženské jsou malicherné a posedlé sami sebou. Takové chování je u nich normální. Skutečně? Protože jsme tomu nevěřili. Pokud je to pravda, pak možná svou přítelkyni nezabila. Přítelkyni? Ty dvě byly spíš sokyně. Pozoruhodné. Zášť a náklonnost naráz. Skryté. Něco jako ty a Rupert. Rupert a já nejsme přátelé. Ten tvůj nepřítel tě hledal doma. To, abych se přestěhoval. Do Tibetu. Takže hlavní družička? Ano, držíme ji v cele. Ale upřímně řečeno, nemáme dost důkazů na to, abychom ji mohli usvědčit. Julia, slečna Hartová, stále zjišťují, zda byl v lahvičce s parfémem skutečně jed. A k tomu ještě tohle. To jste našel na místě činu? O, detektive. Vy používáte parfém? Pane Newsme, ne, nepoužívám. Ale no tak. Jste cítit luxusem. Tuhle vůni bych poznal kdekoliv, příteli. Ujišťuji vás, že parfémům neholduji. Ale vůně přece odrážejí naši náladu. I vy jistě užíváte kolínskou. Raději se koupu. Necítil jste někdy náhodou tuhle vůni? Já necítím vůbec nic. V tom případě se vám nedostává čichových schopností, zatímco mé jsou dokonale vyladěné. To je přece to, co jste si spletl s parfémem. Cítil jste to napříč budoárem. To je tak zřejmé. Co je to? Nemám tušení, ale můj nos si nikdy nelže. Ukažte. Ano. Jedná se o charakteristický tón kolínské, kterou kupují v parfumerii Trivel. Pane Trivele, poznáváte to? Ano. Kde jste to našel? V pokoji slečny Holové. Nejspíš to tam zanechal vrah. Takže pokud je to vaše... Ne. Ne, není to moje. Jeden z vašich klientů prohlásil, že z toho cítí jednu z vašich charakteristických vůní. Ano, to souhlasí. Myslím, že vím, co to je. Ale mé to není. Nicméně ujistím se. Ach ano, skutečně je to ambra. Voní moc hezky, ale co to přesně je? Cítíte zemitou, sladce pyžmovou vůni spod tóny moře? Tak to je ambra. Vůně, kterou obsahují některé z mých nejlepších parfémů. Například tento. Krásná vůně. Popravdě bych si jednu vzal pro manželku. Výtečná volba. Takže vy v mnoha ze svých vůní používáte ambru, ale tato vaše není? Já kupuji pouze extrahovaný olej. Myslím, že jsem takto velký vzorek ještě nikdy neviděl. Takovýto kus lze nalézt snad jen na dalekých pobřežích, poté, co byl vyvržen ze střev v Orbaně.
Velrybí zvratky? To, Margaret, neříkejte. Nože, kdo by tady v Torontu mohl k něčemu takovému přijít? To vám řeknu přesně. Tohle sem dováží jediná společnost. Pane Branči, na slovíčko. Ano. Pane Branči, poznáváte tohle? To přesně hledám. To je ambra. Moje ambra. Vaše? No, nedávno se mi podobný kousek ztratil. Kde jste ho našli? Na místě, kde byla zavražděna vaše snoubenka. Jste zatčen, pane Branči. Pojďte, prosím, s námi. Můžete nám vysvětlit, jak se tento kousek ambry ocitl tam, kde došlo k vraždě vaší snoubenky? Tvrdil jste, že jste v té šatně vůbec nebyl. A teď tvrdíte, že vám patří. To s její smrtí nesouvisí. Měli jsme v kostele zkoušku obřadu, po které jsme se s Angelou vplížili do šatny a trochu se tam zbližovali. Svlékl jsem se tak rychle, že mi musela vypadnout z kapsy. Vždyť mám kousek u sebe, abych mohl zákazníkům předvést jakost. Pokud je to pravda, proč jste lhal? O Angelíně ctnosti se už lecos namluvilo, jelikož dělala modelku. Takový to poměr před svatbou by ještě víc... Vrátil jste se do práce pár hodin po její smrti. To vás to žádným způsobem nezasáhlo? Já potřeboval jsem si odpočinout od některých svatebčanů. Měl jsem dojem, že vyžadují více projevů soustrasti nežli já. Miloval jsem Angelu víc než cokoliv na světě. Povězte mě. Je mi to v podstatě jedno. Takže jste ho zatkli? Ano, ale mám pochybnosti ohledně motivu. Podařilo se vám už identifikovat ten jed? Provedli jsme pár testů, ale všechny byly negativní. Ale zbývá nám ještě dalších 6 možností. Je to však potíž. Máme už jenom jednu jedinou kapku jedu. A ta vystačí jen na jeden test. Čímž chcete říct, že náhodně vyberete jednu z oněch 6 v naději, že výsledek bude pozitivní? V to doufáme. Slečno Hartová? Opět negativní. Bohužel jsme neuspěli. To bych netvrdil. Zúžili jste okruh možností a tou správnou je podle vás jedna ze zbývajících 5. Téměř jistě, ano. Vím o někom, kdo nám pomůže. Zazátkujte prosím všechny lahvičky a pošlete je zpět na stanici. Ale samotný jed už nemáme. Postačí i reziduum. Pane Newsman, nechápu, proč stále trváte na tom, že my dva jsme přátelé. Vysvětlím vám to. Jste přítel Henryho Higginse. Já jsem rovněž jeho přítel, takže bychom logicky měli být přátelé i my. Ale přesto mě nemáte rád. Proč? Chcete upřímnou odpověď? Ovšem. Vy jste posedlí sám sebou. A urputně toužíte po uznání, ale pouze po uznání lidí z vašich kruhů. A jediné, co vás zajímá, je, kdo má letadlo. My dva jsme absolutně rozdílní. Oh, nečekal jsem, že vaše upřímnost bude tak upřímná. Pane Newsme, potřebuji laskavost. Od moi? Nože, rád vám pomohu. Pokud mě požádá George. Je to opravdu nutné? Ano. Ano. Pomůžete nám, pane Newsme? Pan Newsm je můj otec, Georgi. Já se jmenuji... Ruperte, starý brachu, drahý příteli, pomůžeš nám, prosím? Samozřejmě. Výborně, račte se mnou, pane Newsme.
Domníváme se, že tato lahvička obsahuje zbytkové stopy jednoho z těchto pěti jedů. Já sám necítím nic, doufám ovšem, že váš nos vnímá i jiné vůně než jen ty, které se používají v parfémech. Vy chcete, abych čichal jed? Co pak to slečnu Hallovou nezabilo? Ne, slečna Hallová vdechla aerosolové částice, které jí poškodily sliznici. Stačí, když ten odér k sobě lehce přimávnete, třeba takto. Ale já nechci zemřít. Není to skrytý trik, jak mě sprovodit ze světa, že ne? Ne, to by byla vražda. Nechceme tě zavraždit. Oh, dobře. Pro přítele cokoliv. Dobrá, nejprve tedy tento je. Jdu na to. Nasládlý, ale štiplavý. Výborně. A teď ty ostatní. Ne. Páchne jako nohy? Tenhle možná je cítit podobně. A následující? Je to tento. Jde o stejný odér. Benzen? Benzen? Ten vůbec neznám. Já ano, pane. Z doby, kdy jsem pracoval v autodílně, používali jsme ho k odmašťování kovových povrchů. Benzen, průmyslový čistící prostředek. Ano, přesně tak. Netušil jsem, že se dá použít i jako jed. Ale jak mohl někdo z aktérů tohoto případu narazit na benzen, natož pak odhalit jeho vlastnosti a použít ho k vraždě? S případem je spojena jedna osoba, která pracuje v továrně. Billings and Brothers, přítelkyně z dětství, Meredith Kaneová. Slečno Kaneová, místo, abyste jí byla po boku, jste svou přítelkyni zabila. Konstáblové našli v podšívce vašich družičkových šatů injekční stříkačku. Bylo by moudré, kdybyste se přiznala. Výše vašeho trestu je samozřejmě na uvážení soudce, ale když se přiznáte a projevíte lítost, mohlo by vám to pomoci. Za ty šaty jsem zaplatila $75. A Angela se ani nezeptala, kde jsem na ně vzala. Půjčila jsem si na ně. A Angela musela pikat. Vy jste zabila svou přítelkyni kvůli šatům? Když mi řekla o tom nápadu s vlastním parfémem, věděla jsem, že musím využít příležitosti. Měla jsem možnost ukrást koncentrovaný benzen z továrny. Poté jsem ji přemluvila, aby si parfém ještě jednou nanesla. Benzen jsem vstříkla přímo do hadičky, takže většinu vdechla. V továrně jsem byla svědkem, jak jeden dělník na otravu benzenem zemřel. Ale proč jste ji zabila? Angie a já jsme se narodili ve stejné čtvrti. Byli jsme přítelkyně. Ale jak jsme vyrůstali, ukázalo se, že osud ji zasypává štěstím. Potkávala mecenáše, ale já jen další ubožáky, jako jsem já. Ona stoupala po společenském žebříčku a já trčela u lisu. Proto jste ji zabila? Vy to nechápete, i když mě zvala do svých kruhů. Ostatní mnou pohrdali. Dokonce i Angela. Vídala se mnou, jen proto, aby mi ukázala, kam až to dotáhla. Cítila jste se poníženě? Ničeho nelituju. Protože jaký smysl má život jako je ten můj? Georgi, vyžádal jsi svou přítomnost? Ano, vyžádal. Neměl jsem pravdu v tom, co jsem ti předevčírem řekl. Takže jsme přátelé?
No, jsme konec konců rodina. A mám pro tebe skvělou přezdívku. Nos. Nos? Skvělý nápad. Aha, inspektore. Co to je? Pane, pan Trivel nám připravil dárky v podobě kolínských vod. Je nám vděčný, že jsme dokázali, že jeho parfém nebyl příčinou vraždy. Příjemné. Voní jako čerstvě pokácený strom. Ano, ale říkal, že tato vůně se hodí spíš k chasníkům. Já dávám přednost jemnějším tónům. Souhlasím s tebou. Tohle čpí potem, pilinami a tvrdou prací. No a má být? Budu raději vonit jako dřevorubec, než jako lilie. Lilie voní krásně. Nevím, proč byste se měl polévat něčím, co páchne jako... jako... sekera. Každému, co jeho jest. Manželka tím bude nadšená. Vítej doma, Williame. Julie. Parfém? Ano, vyrobila jsem si ho sama z přísad od pana Trivela. Tenhle případ mě zjevně inspiroval. Dokonce už ho mám na sobě. Nanesla jsem si ho na krk. Ano, příjemná vůně. Slyšela jsem, že některé parfémy rozbuší mužská srdce. A jak si to vysvětluješ? Podle mě je to tím, že když si žena večer v ložnici všechno svlékne, zůstane na ní už jen vůně. A to je jakousi předzvěstí toho, co přijde. Já jsem na předzvěstí nikdy nedal. Dále hráli v českém znění Jiří Hána, Nina Horáková, Marika Šoposká, Miroslav Táborský, Jana Janěková, Pavlína Dittertová, Petr Burian a další. České znění připravili překlad Jan Feldstein, dramaturgie Jiří Blažek, mistr zvuku Josef Kušnír, asistentka režie Hana Somolová, vedoucí produkce Markéta Vyšínová, vedoucí dramaturg Zdeno Kubina, vedoucí realizace Pavel Fuchs, dialogy a režie českého znění Zdeněk Štěpán. Vyrobila Česká televize 2023.